Dobrý večer, dámy a pánové, přeji vám krásný nedělní večer, je tu první adventní neděle a s ní i v pořadí 9. závod šampionátu F1 22 kategorie Pro. Samozřejmě zdravíme všechny příznivce Time to Race. Nacházíme se na okruhu Žila Villeneuve, který bude dějištěm tohoto dnešního závodu. Od mikrofonu vás zdraví CCR Cabare a spolu se mnou je dnes ve studiu Jirka Video. Ahoj Jirko. Ahoj. Městský okruh, jak bychom mohli říkat, okruhu Žila Villeneuve se nachází v Montrealu v provincii Quebec v Kanadě. Okruh se původně jmenoval Notre Dame, nicméně v roce 1982 byl pojmenován na počest kanadského závodníka Žila Villeneuve, který ve stejném roce bohužel tragicky zahynul během kvalifikace na velkou cenu Belgie na okruhu Zolder. Na kruhu Žila Villeneuve se závodí už od roku 1978 a byl to právě Gilles Villeneuve, domácí hrdina a miláček, který právě na této trati vyhrál svůj vůbec první závod a právě před domácím publikem. Když se ještě budeme mluvit o Gilles Villeneuve, tak on se vlastně nikdy nestal šampionem, nicméně v roce 1997 se to jako jedinému Kanaďanovi podařilo právě jeho synovi Jacquesu Villeneuvovi. No tak já si myslím, že asi to by stačilo na začátek ty informace. Já jenom vás poprosím, tady určitě zdravíme všechny na chatu, potvrďte nám, že zvukově všechno v pořádku, že se slyšíme, určitě se i za malou chviličku uvidíme. Mrknu se tady do chatu, nic mě tady nenabíhá, vidím zatím žádné komentáře od vás. Všechno v pohodě, výborně, děkuju Sneezymu, díky, tohle ta zpětná vazba je pro nás důležitá, aby jsme věděli, zda je všechno v pořádku a můžeme se začít věnovat tomu, co se děje na trati. Ještě předtím pojďme se ale podívat, jak to vypadá aktuálně v šampionátu, pojďme se podívat na týmy, tam aktuálně kraluje Aston Martin s náskokem 96 bodů před Mercedesem, na třetím místě je tam Ferrari 113 bodů, na čtvrtém místě Alpine 102 bodů, dále Red Bull, Alfa Romeo, McLaren, Haas, Williams a Alfa Tauri s jediným bodem na posledním místě. Tabulka jezdců, TTR Tondis po 6 vítězstvích v řadě už v tuto chvíli má 184 bodů, náskok celkem 76 bodů na Adriana, tak tady vidíme, že si Tondis jde za titulem v letošním ročníku a nevím, co by se muselo stát, aby to Tondisovi letos konečně nevyšlo. Bude to samozřejmě, budeme to sledovat, uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. Tak. Já už tady pro vás zapínám nějakou grafiku, ať vidíme, jak to vypadá na trati. Jede se zkrácená kvalifikace, už jsme v jejím samotném závěru. Vidíme, že na prvním místě je zatím Tondis, za ním na druhém místě Vettel. Na trati aktuálně prší, nevíme přesně, jaké budou podmínky na závod, to se určitě za chviličku podíváme a přesvědčíme se sami. Vypadá to podle telemetrie, že na závod by mělo být slunečno, potom se nám trošičku zatáhne a úplně na konci bychom měli počítit nějaký ten lehký deštík, uvidíme, jestli nám to zamíchá s kartama, každopádně teď ale na trati můžeme vidět, že prší, takže kluci si rozhodně zvykají na tento povrch a pro ně teď bude mnohem jednodušší nastoupit do suchého závodu. Myslím si, že ta změna bude obrovská, budou si zase trošičku muset zvykat, ale auto bude o něco víc zase dotáčivé, samozřejmě bude to hodně poznat. Ale naštěstí si teď můžou zkusit úplně to poslední natrénování předtím, než vlastně ke konci závodu zase budou muset s největší pravděpodobností tedy nazout intermediálky při nejhorším vetky a znovu na nich jet a nějakým způsobem tedy zkusit se vybojovat co nejvýše, popřípadě vyhrát závod. Tak pojďme se podívat na NR Romeo, který ještě nemá zajetý žádný čas na lifetimingu, vidím, že už má rozjeté rychlé kolo. Ten mezičas v prvním sektoru zhruba 9
desetin ztrácí na 1,3 dokonce ztrácí na nejrychlejšího Davida 21 SVK, který zjel první sektor za 23,886, Romeo za 25,185. V druhém sektoru Romeo 27,634. Tam je to také poměrně výrazná ztráta. Uvidíme, kam se nakonec Romeo zařadí. Nachází se před poslední šikanou a na výjezdu ze šikany si můžete povšimnout takzvaná zeď šampionů, kde už ztroskotal nejeden favorit a nejeden šampion. A Romeo dokonce tam měl asi nějaký, to kolo mělo špinavé, nevím, kde přesně se dostal mimo trať, takže tohleto kolo se mu ani nezapočítalo a nakonec bude tady startovat ze 14. místa. Obrovská škoda. Uvidíme, jestli náhodou neskusí ještě jedno kolo, protože najel si do ještě jednoho rychlého kola, nemá úplně uzavřené ty časy, takže uvidíme, jestli náhodou by to nedokázal vylepšit, ale samozřejmě je to i otázkou paliva, jestli má dostatečně natankováno, jestli právě... Další kolo má červený, špinavý, tam byla chyba právě v té poslední šikany podle mě, takže Romeo už ani teď s tím... s tou pozicí, kterou teď má, nic neudělá. Bohužel je to obrovitánská škoda, ale myslím si, že Romeo nám má co předvést v samotném závodě. Uvidíme, si myslím, určitě zajímavé souboje. Myslím si, že právě zezadu by mohl předvádět zajímavé manévry, protože, jak už víme, tak v Kanadě samozřejmě vznikají ty nejzajímavější právě předjížděcí manévry a tím pádem právě vznikají ty nejkrásnější chvíle. Kanada je velice specifická trať, většinou tady teda prší, takže doufajme, že jezdci se právě připravili na to, že tady nikdo neměl nějaký větší problémy. Každopádně Romeo a Naustič jsou jediní jezdci, kteří nám nezajeli svůj rychlý čas. Tom Dystry vyhrává kvalifikaci, bude startovat z pole positionu s časem 1:21.912, takže je rozhodně krásný čas, za ním je Vete. Určitě příjemné překvapení od Vettela, co si o tom celý myslíš? Rozhodně bych nečekal, že pilot McLarenu se vyšvihne na druhé místo a bude startovat z první řady. No, je vidět evidentně, že Vette je dobrý závodník na mokru, tak uvidíme, jak mu sednou ty podmínky, protože mokro by mělo být i na samotný závod. Viděli jsme, že Mayer, Simon, jediní dva jezdci to dokonce zkoušeli na těch přechodných pneumatikách do mokra. Bohužel ale nevyšlo, takže startují ze 7. a 8. místa. Každopádně v druhé řadě stojí Neoby s Ludlem. Z 5. místa bude startovat Adrian, i přestože ze začátku vypadalo, že má dobře našlápnuto, tak neproměnil svoji šanci a bude tedy startovat před Devirem na Alpinu. Takže rozhodně škoda, uvidíme, jestli se mu podaří to vytáhnout na suchých podmínkách, jestli teda bude sucho, protože tady v chatu jsem zaznamenal, že kluci psali, že má pršet v závodě, i když nám telemetrie ukazuje, že ze začátku má být slunečno, takže necháme se překvapit. Je to tak, zdraví. Telemetrie nelže, vidíme, že na trati je teď krásně slunečno, ale během 5-10 minut by se mělo zatáhnout, takže máme se na co těšit, počasí tady v Montrealu bude hodně proměnlivé. Rozhodně, Kanada je tímhle proslulá, samozřejmě specifické podnebné pásmo, takže uvidíme samozřejmě zajímavý závod, těším se na to, protože Kanadu miluju, i přesto, že je to těžký okruh, kluci se určitě těžce připravovali, do chatu zdravíme samozřejmě Ještěrku i Lobíka, který se připojil, ahoj Lobby. Tak a já mám problém, mě to hodilo jako jezdce. Tak to... Mě ani Jirko neříkej. Tak prosím tě, budeš se muset nějak odpojit tak, aby tam nezůstal tvůj vůz někde na trati. Asi jsi si tam nedal spectate mod, takže hlavně neudělej tu chybu, abys tam pak někde zůstal kroužit na trati. Tak to se samozřejmě vyřeší, už víme, jak v těchto z těch situacích postupovat, takže samozřejmě... Neovlivním, doufám, nijak závod. Ale teď už kluci si nastaví své monoposty. Co říkáš, myslíš si, že Tondis promění své 7. vítězství a vyhraje tedy
po 7. v řadě, je to něco neuvěřitelného. Myslím si, že možná trhne i nějaký rekord, pokud se mu to dneska podaří. A myslíš si, že se mu to povede, nebo třeba právě tlak, který je na něj vyvinutý svým způsobem, právě zapříčiní třeba nějakou chybičku. A samozřejmě nechceme nic zakřiknout. Víme, jak komentátorské tyhle ty věcičky fungují, ale myslíš si, že je ta možnost, že tlak na něj bude velký? Tak tak. To komentátorské prokletí tady samozřejmě je. Tondis patří mezi kvalitní jese, ale může se stát cokoliv. Může tam být nějaká lehká nervozita z toho rekordu. Já vím, že Tondis to pravidelně sleduje, tyto statistiky, takže možná, že tam bude nějaká nervozita a navíc ty podmínky, které budou na začátku závodu, pak by mělo začít pršet, tak přijde mráček. Možná to bude mít nějakou vliv na psychiku. Nejsem si úplně jistý. Tondis samozřejmě kvalitní jezdec je, ale ty podmínky, které budou dneska hodně proměnlivé, tak to bude mít ten Tondis hodně těžké. Každopádně fandím mu, bude to samozřejmě takový zářez do statistik, kterým se v poslední době věnujeme celkem dost v zákulisí Time to Race v souvislosti se statistikami. Pro vás chystáme i něco nového. A Jirko, jak na to tak koukám, já se musím rychle podívat na Discord, protože mně se zdá už tahle ta pauza poměrně dlouhá, už 2, možná i 3 minuty už tady čekáme a nic se neděje, jestli nebude nějaká nová lobby. Dobrá, zůstal. Si kluci píšou, že zůstalo na stageovo AI, protože bohužel nám tento jezdec nepojede. Jo, tam když tady píše, kluci, nedávejte ready, bude možná nová lobby, aby nejelo AIčko od Nowstage. Takže asi ještě kromě tebe je tam ještě Nowstage nějakým způsobem zaháčkovaný. Takže budeme si muset ještě nějakou chviličku počkat. Víme. Že nebudeme tedy muset zakládat nové lobby, samozřejmě je to možné. Nebylo by to nic příjemného, doufejme, že se to tak nestane. Ale teď tady vidíme, že vlastně nad Montrealem je samozřejmě krásné, čisté počasí, takže užívejme si to, protože my tady v Čechách máme samozřejmě a na Slovensku, teď bohužel zima. Jaký máš názor, Caby, na to, že vlastně teď na Slovensko přijel Valtteri Bottas, dělal rozhovor, co se týče projektu od benziny, samozřejmě benzinu odkoupil Orlen, který vlastní, nebo je velkým sponzorem právě týmu Alfa Romeo v Formule 1, díky tomu se vlastně Valtteri Bottas mohl podívat na Slovensko. Kdybys měl tu možnost nebo více času, jel by si se třeba podívat za ním, protože samozřejmě vstup byl velice omezený, ale nějaký lístky šly vyhrát a šlo ho i potkat. Tak kdybys náhodou vyhrál ten lístek, jel by si, nebo bys ho třeba propustil někomu jinému, že by si řekl, že jako nemusíš úplně vidět Valtteriho? To je dobrá otázka. Nevím, je to poměrně daleko. Nevím, jestli bych vážil tu dlouhou cestu kvůli Valtterimu. Takže pokud bych vyhrál, tak bych to asi spíš někomu dal, kdo to využije, kdo prostě to bude chtít, najde si ten čas. Já bohužel toho času tolik nemám, ani nevím, kdy přesně to bude, jestli to je někdy v týdnu, nebo se to chystá na víkend. Pokud by to bylo někdy v týdnu, tak je to absolutně bez šance pro mě, maximálně na víkend, ale teď, jak se blíží ty svátky, tak ty víkendy jsou poměrně nabitý, co se týče nějakých povinností, ať už rodinných, nebo něco takového, takže člověk si to volno musí v rámci rodiny vybírat velice opatrně, takže nevím, asi ne, spíš bych to někomu dal. Tak, kdyby náhodou Caby tady v budoucnu vyhrál nějakou cenu, tak si tady o ní zasoutěžíme. Valtteri Bottase. Já jsem koukal, zrovna jsem včera si dopisoval s kamarádem, který právě pracuje vlastně pro PKN Orlen a benzinu, takže tím ho zdravím. Čau Libore. A právě jsme si dopisovali něco, já jsem mu psal, jestli by mi nesehnal kšeltovku právě od Alfa Romeo, tak říkal, že zrovna teďka právě běží nějaká akce na čerpacích stanicích, kde
se pravidelně losují, losují trička, čepice, stačí natankovat za více jak 1000 korun a dostane se do slosování, takže já se určitě v nejbližší době chystám na benzinu, na tanku, aspoň za 1000, což v dnešní době není problém, stačí, když natankujete 5 litrů. Teď přeháním samozřejmě, ale chápete mě. Dneska, když si jedete pro plnou nádrž, tak je to přes 2000 v klidu a nemusíte mít ani nějak velkou nádrž. Ten, kdo má tu větší nádrž, tak tam to může být 3-4 tisíce, možná třeba i někdo 5, nevím, kdo má tank. No a vypadá to, že nám začíná zaváděcí kolo, Jirko. Ano, no, vyřešilo se to tady tím, že kluci pojedou. Samozřejmě AI Now Stage by tam mohlo dělat teoreticky problém, takže zkusíme. Takže ty tam nejseš teda jako závodník teda. Jsem tam jako závodník, ale admini... Jo, už je tady vidím. Takže z posledního místa, dámy a pánové, na startovním roštu startuje Jirka Video. Bohužel dostává penalizaci a bude muset okamžitě odstoupit ze závodu. Tak z 15. místa Now Stage. Před ním ze 14. místa NR Romeo. Z 13. místa z gangu, a já jim říkám gang Litvinov, to je ta zkratka LTNFF, Don Joe. Z 12. místa Dead Goalie. Z 11. místa Langoš. Až z 10. místa FG Asha, tomu asi zjevně nesedla kvalifikace za mokra. Tady ho máme. Z 9. místa David 21 SVK. Z 8. místa Simon. Ze 7. místa Majer. Už jsme ve 3. řadě. Tam bude TTR Devir. A vedle něj potom Adrián. Druhá řada Rom Ludlo. A vedle něj Noiby. V první řadě bude Vete. A z pole position bude startovat Tondis. Takže to byl celý startovní rošt. Jirka se nám odporoučí do boxu, kde odstaví svůj monopost. Měl tu čest se svést ve Formule 1 v kategorii F1 Pro, kdo by to mohl říct. A tady už vidíme Tondise, jak se tam maličko našikmo řadí hnedka v tom svém startovním roštu. Jenom si tam musí kluci dávat pozor, aby to nebylo příliš, aby naopak nebyli diskvalifikováni z toho startovacího místa. To se stalo teďka právě Litvinov Don Joey. It's time to race, jestli se odlepili, Tondy se odlepil velice dobře a Noiby tam hnedka přeskočil na startu Veteho, ten se propadl až na šesté místo dokonce teďka, takže Vetemu se vůbec nepovedl start do velké ceny Gilles Villeneuve Grand Prix Kanady, 9. závod šampionátu kategorie F1 Pro a Tondis okamžitě náskok už více jak 1 vteřinu. Na druhém místě je v tuto chvíli Noiby, těsně za ním Adrián Majer, to jsou závodníci, kteří se dostali hnedka při startu přes Veteho, takže Vete vůbec nepovedený start, jak to vypadá ve středu startovního pole. Na šestém místě je tam Romnudlo Simon, ten získal 1 místo, TTR Devil se o 2 místa propadl, Romnudlo také ztratil 2 místa. Romeo také měl skvělý start, podívejte se na to, už je na 11. místě, dostal se před Langoše, Don Joa a ještě Dead Goalieho, myslím. Já teď tady teda sleduju ještě chvíli z první osoby, ale vzadu naštěstí nebyl žádný kontakt, tam kluci si dávali prostor. Docela zajímavá situace se stala právě s EAčkem na stage, který právě bohužel převzal kontrolu a předjelo Don Joa, takže uvidíme, jestli se tam náhodou něco nestalo, doufejme, že ne, nic jsem nezaregistroval. Pozor, bojuje se nám na druhém a třetím místě Adrián s Noibim. Adrián už je tedy na druhém místě, poskočil celkem o 3 místa během 1,5 kola a vydává se na takovou stíhací jízdu za Tondisem, aby se neutrhl na začátku závodu, tak uvidíme.
Zatím ty podmínky v Kanadě vypadají dobře, zatím ještě nevíme ani žádný mráček na obzoru, ale uvidíme, ta předpověď byla zhruba kolem 5. až 10. minuty, by se mělo zatáhnout a mělo by začít pršet. Máme se tedy na co těšit v dnešním závodě. Rozhodně ten déšť v Kanadě udělá hrozně moc, začne pršet, samozřejmě nejdřív je to lehký déšť, pak většinou tady právě Áša, začne... Tady jsme viděli Ášu, promiň, Áša se tam dostal v té vracečce před Davida, ale ještě to není hotovo. Áša tam možná maličko probrzdil, ale nakonec je před Davidem a za nimi už na 10. místě NR Romeo. No tak se na to podívejte. Matador Time to Race je dneska při chuti. Hlavně jede tady právě na Davida, který momentálně ztrácí svoji 8. pozici právě od Áši. Uvidíme, jak to bude vypadat dál. Vypadá to, že momentálně velice chybuje. Teď jsme tady si mohli povšimnout, že David i lehce probrzdil. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Doufejme, že se právě nic nestane, že tam není žádné poškození, nemělo by, ale obávám se toho, že David se právě na mokru dostal mezi rychlejší jezdce, než on je sám, teď se dostává pod tlak a právě začíná chybovat, to samozřejmě nikdy nevěstí nic dobrého, můžou pak z toho proměnit i větší chybky, které můžou právě zavinit větší kolize. Víme, že to právě nebude Davidův příklad, ale velice čistý start, co se týče celého startovního pole, určitě jestli si zaslouží pochválit, protože do té první zatáčky to rozhodně není jednoduché. A jsem rád za to, že kluci se obešli bez nějakých větších kontaktů, snad i jako bez žádného, takže rozhodně velký palec nahoru. Ale nevím, jestli je to bok hry, nebo jestli opravdu David probrzduje, protože mi to ukazuje, že probrzduje v každém. Podívejte se na to, Romeo, jakou má obrovskou rychlost, teď se dostal krásně před Davida na 9. místo. David si bude muset hnedka hlídat ve zpětných zrcátkách Langoše, který bude chtít využít situace samozřejmě, když ztratíte pozici, tak samozřejmě jezdec může být maličko více nervózní a podívejte se na to, Langoš je tam na zadním spoileru Davidovy formule. Adrián ztrácí v tuto chvíli 1,3 desetiny, ještě před malou chviličkou to vypadalo, že má hodně rychlé tempo, měl dokonce, nebo má zatím na kontě nejrychlejší kolo závodu, bylo o desetinku rychlejší, ale vypadá to, že ten rozestup je teďka mezi oběma jezdci konstantní, když teď se dostal velice rychle pod 1 vteřinu. My se teď rozhodně mohlo změnit pořadí. Spíš mě udivuje tedy, že kluci zvolili taktiku hard pneumatic, protože jak si můžeme povšimnout, spolu se propadají polem, teď tady právě se tedy jenom Langoš s Davidem utkají. Ale například Vete, který startoval tedy z 2. místa, už se propadl až na 5. Což je rozhodně škoda, ale samozřejmě pak bude mít strategickou výhodu, takže sledoval bych, co se tady bude dít s ohledem času. Teď Adrián zajel nejrychlejší kolo 1.13.338, kluci nám pomaličku zrychlují a Adrián se rozhodně snaží dotáhnout na Tondise, momentálně jsou jenom kousek od sebe, takže uvidíme, jestli právě Adrián bude z toho zaútočit na Tondise. Uvidíme, jestli si udrží právě DRS náskok, časový náskok na tom, kdy se právě už je pod tou vteřinkou. Jestli se teď dotáhne na těch 2 DRS rovinkách, které tu máme, protože tady v Kanadě tyto rovinky jsou velice efektivní, obzvláště ta poslední, kde vlastně, když zapnete DRSko, tak se dokážete přiblížit i o tu skoro celou vteřinu, samozřejmě záleží setup na setupu. Tak máme tady diskuzi na chatu, kolik dnes bude safety carů, tak uvidíme, třeba nebude žádný, budeme jedině rádi. Aktuálně sledujeme souboj na 6. místě, kde je Rom Ludlo těsně za Vetem, ztrácí na něj 6 desetin, za ním je těsně Simon, takže máme tady trojici závodníků. Před nimi také není příliš daleko Majer na 4. místě. No a podívejte se na to. Simon těsně za Romudlem, zkusí to do té jedničky. Ne. Zatím Simon si čte svého soupeře, čeká na nějakou chybičku, zaváhání v podání Romudla. Nechce riskovat nějaké prudké brždění. Kluci tady v kategorii pro... Neříkám, že jsou zkušenější jezdci než ostatních kategorií.
ale přece jenom v této kategorii bych řekl, že ty jezdci maličko jsou vyzrálejší, co se týče vůbec toho předjíždění, dokážou si soupeře přečíst, neútočí bezhlavě. Jsme na začátku závodu, v šestém kole, času ještě dost, takže proč útočit nějakým způsobem, nějakou dive bombu tam poslat. A pozor, René Romeo už má dokonce 3-vteřinovou penalizaci po nějakých 6 kolech, takže Romeo nám tam někde vícekrát porušil limity tratě a zbytečná penalizace, si myslím, takhle v úvodu závodu, stejně taky Litvínov Don Joe. No a Adrian už je půl vteřiny za tom disem, takže pojďme na tento souboj. Adrian teďka nejrychlejší kolo závodu, opět o 1/10 dokonce zrychlil. Já se tady právě začal podepisovat stres Tondise, který si byl jistý, že Adrian startuje daleko za ním, startoval vlastně z páté pozice, takže Tondis neměl absolutní ohrožení od jezdce Mercedesu, ale Adrian se dokázal vytáhnout právě hned za něj a teď na něho tlačí. Myslím si, že teď Tondisovi určitě v hlavě musí hrát myšlenky typu, co když ten rekord neutrhnu, pak už se mi to samozřejmě nebude tak snadno dokazovat, že rozhodně to teď nemá jednoduché, musí tlačit, zároveň musí kluci oba dva přemýšlet nad svýma pneumatikama, je to rozhodně těžký způsob boje a v tuhle chvíli by se Adrianovi měly pneumatiky opotřebovat více. Každopádně teď tady ale Tondis lehce probrzdil, co mi ukazovala kamera, každopádně Adrian taktéž neměl úplně nejčistější průjezd, tam lehce zachyboval, ale teď se Tondis trošičku zase odtrhává od Adriana, minimálně opticky, ale Adrian ho vždycky právě dotáhne na této DRS rovince, teď hned je vlastně další, takže tohle je fakt ultimátní, když to řeknu, kombo právě pro jezdce za vámi vždycky, že Adrian je teď úplně kousíček za Tondisem, ale myslím si, že tohle bude souboj ještě na dlouho. Tondis si vždycky udělá náskok právě v tom druhém a třetím sektoru a potom to Adrianovi nedopadne. Ale mezi tím vzadu tam byly souboje, teď to vypadá, že Devir na 12. místě tam bojuje právě s Davidem před ním a momentálně je to kolo na kolo, takže uvidíme, ale naštěstí si tam kluci dávají prostor. Spolu tam bojovali už celá 3 kola, takže rozhodně zajímavé souboje i tady vzadu nám kluci předvádí, doufejme, že to samozřejmě bude bez kolizí. Tak Adrian kolem půl vteřiny za Tondisem, nájezd do vracečky, to je místo, kde havaroval Robert Kubica, teď si přesně nespomenu, v jakém to bylo roce, ty následky té nehody byly poměrně velké, nicméně Robert Kubica se vrátil zpátky do závodění, nicméně mám takový dojem, že už snad možná, že v jednom závodě nastoupil ještě, nebo jako testovací jezdec, ale do F1 už jako takové se pořádně nevrátil. Ale účastnil se potom rally závodu. Rozhodně, jestli Formule 1 nikdy nechtějí odejít z toho závodního světa, což například dokázal Fernando Alonso, který vyhrál Le Mans. Ukončil právě na chvíli svou kariéru působení a vyhrál druhý nejprestižnější závod. Ale tady vzadu nám Rom Ludlo momentálně svádí souboj se Simoncem a najíždí do druhého sektoru bok po boku, tak tohle to byl úžasný závod. Kluci si tady nedají ani chvilinku, ale ty tady málem Simon probrzdil a narazil do Rom Ludla před ním naštěstí, ale se tak nestalo a monopost Alpinu zůstal v pořádku. Má všechna svá křídla, to stejné i Aston Martin před ním. Takže kluci naštěstí jedou férově, ale opravdu to bylo kousíček, bylo to tam takzvaně milimetry od sebe. Ale Simon už má vybité své všechny IRS možnosti. Vidíme, teď to bude samozřejmě o výjezdu na tu rovinku. Ale vypadá to, že i Simon by měl mít DRS-ko. Ne, neměl. Je vteřinu a půl, takže nakonec ne. Rum Ludlo a Simon se teď momentálně snaží předjet pilota Aston Martinu a je to tak, do poslední zatáčky ho tam předjíždí a krásný manévr, který nám tady předvádí. Rum Ludlo se bohužel propadl hodně dozadu. Simonovi to vyšlo a krásně se dostává na 6. místo. Já si myslím, že Rum Ludlo to tam neudělal vůbec správně, měl tu pozici Simonovi přenechat daleko více, snažil se to vybrzdit, uhájit tu pozici, ale
to se mu vůbec nevyplatilo a začíná mu na záda dýchat, nebo ještě před chvíličkou to byl Áša, který teďka maličko ztratil, zřejmě tam byla nějaká chybička v prvních dvou zatáčkách, ale Rom Ludlovi se to určitě nevyplatilo do té poslední šikany tu pozici tak nějak srdnatně bránit. Tam dokážete ztratit obrovské množství času, opravdu ta poslední zatáčka, to SIčko nejde projet jinak než právě ideální stopou a jestliže tady Rom Ludlo zvolil trošičku defenzivní stopu, potom vám to nevyjde a Simoncovi to štěstí pro něj krásně vyšlo, že uvidíme, jestli právě se dokáže otrhnout toto Rom Ludla a vypadá to, že ano, už Rom Ludlo ztrácí na sumě na kolem jedné vteřiny a více. Vidíme ale, co teď na to Áša, protože ten taktéž vypadá velice lačný, ale naštěstí pro Simona to nic nebude, ale Áša nám zajíždí do boxu, takže první pilot, který nám zavítá, že uvidíme, co tady se pokusí Áša vymyslet, neměl by tam být žádný debič, takže tohle je čistě strategický tah. Ano, je to tak, je to tvrdá směs pneumatik, takže Áša nám vyjíždí na trať, jako první tedy rozbil to vyčkávání a momentálně tedy bude mít nejčerstvější pneumatiky, takže uvidíme, jaké bude zajíždět časy. No já už na kameře vidíme první mráčky, sice jsou zatím nízko, ale uvidíme, kdy se zatáhne nad okruhem Žila Vilneva. Právě teď slidujeme z kokpitu Adriana na druhém místě, který má před sebou Tondise. Ten rozestup je poměrně konstantní. Adrian zatím nenašel recept na to, aby se dostal k nějakému útoku, takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Myslím si, že dnešní závod, nebo ten konečný stav hodně ovlivní ty penalizace, poměrně krátce v nějakém tom šestém kole už tam byl Romeo s penalizací, teď už tam má i Vettel penalizaci, Don Joe, ale ten už je mimo tu top desítku. Podívám se rychle na warningy, tak Tondis jeden warning, Adrian jeden warning, Neuby jeden warning, Mayer dva warningy, Simon jeden warning, Rom Ludlo jeden warning, Rom Ludlo už má nad rámec těch tří, co má, tak má asi teďka dohromady čtyři, bez warningu je Devir, David 21 SVK a po jednom warningu má Dead Goalie, Langoš a Áša. Když takhle tady máme toho Langoše, tak oslým můzkem se dostanu k tomu, že právě se snažil bojovat s NR Romem, měl tam velice našlápnutý krásný souboj, málem ho předjel, nebo spíš chystal se na to předjetí na konečné rovince a bylo to velice nadějné, ztrácel jenom nějaké dvě desetinky na NR Rome, ale nakonec se tam roztočil skoro úplně vlastně na obrubníku, takže obrovitánská škoda. Co se stalo Langošovi, který se teď momentálně tedy propadl až za jeho týmového kolegu Dead Goalieho. Uvidíme, jestli se dokáže zmátořit a vrátit se zpátky, protože jeho pneumatiky musel dostat velice zabrat a taktéž si je trošičku ušpinil. Takže obrovská škoda od jezdce Red Bullu, ale uvidíme, jestli tady náhodou třeba nebude i týmová režie ze strany Dead Goalieho, který by mohl propustit pozici, kdyby tedy Langoš byl samozřejmě rychlejší. Tady sledujeme na pátém místě Vettelho, těsně za Mayerem. Vidíme, jestli bude útočit do té jedničky, tak zatím ne. Tady by si to musel VT hodně dobře připravit, musel by mít daleko lepší výjezd z té šíkany kolem zdi šampionu, což se tentokrát nestalo. Na prvních místech stále stejný rozestup kolem 5, 6, 10 nám to tam kolísá. My se tam určitě budeme snažit dostat, jakmile bude Adrián zkoušet nějaký útok. Teď sledujeme tedy souboj o čtvrté místo mezi Mayerem, Vettem, další těsný souboj je mezi Simonem, Rom Ludlem a dále potom 10. 11. respektive 12. místo již zmiňovaný jezdci David 21, Dead Goalie a Langoš. To velice vypadá zajímavě, protože Goalie se začíná trápit, vypadá to, že monopost mu velice plave a teď možná i dokonce propouští pozici, ano je to tak, Langoš se dostává před Goalieho, udělali to mistrně, Goalie nestratil nějak moc času sám na sebe a zároveň Langoš tedy získal 11. pozici, vypadá to, že Goalie už bude muset zajet do boxu, asi chtěl protáhnout ten stint, nějakým způsobem tedy zkusit to vydržet až do toho deště, ale myslím si, že se to nepovede a v nejbližších kolech Dead Goalie tedy vymění svoji sadu, protože už opravdu plave, trošičku tam byl i ťukanec se stěnou, takže doufejme, že tam nemá žádné poškození, ale uvidíme, jestli tedy zajede. A ne, Goalie pokračuje v závodě, takže uvidíme, jakou má strategii, co mu tým připravil. Doufejme, že samozřejmě není nic špatného.
Já si myslím, že možná zazněla nějakým způsobem takhle ta vysílačka. Dead goalie, langoši rychlejší, rozumíš? Kopy. Kopu z pozici. No, tak samozřejmě z minulých časů víme, že u Red Bullu to teď trošičku bublá, takže snad tam kluci nebudou mít nějaký interní hádky. A samozřejmě v reálném Red Bullu, ne tady u nás, doufáme, že kluci jsou velicí kámoši, tak snad se tam nic mezi nima neděje, ale uvidíme, teď kluci vlastně jsou na pozicích, ze kterých startovali, takže si ani nezlepšili, ani nepohoršili, tak bude velice záležet tedy na průběhu závodu, zbytku závodu, jestli právě kluci nepojedou náhodou tandem a neskusí se společně získávat pozice, protože vypadá to, že Goulie se drží za Langošem a společně tedy se dotáhli na Davida. A Langoš už momentálně má tedy DRS právě na pilota Williamsu. No, já musím tady poděkovat Kalisovi, který už má třetí měsíc takzvaný subprime gaming, to je vlastně ten nejvyšší level, který si můžete na Twitchi předplatit, takže děkuji moc Kalisovi, třetí měsíc v řadě za sebou, díky moc. No a Adrián už je 0,4 desetinky, půl vteřiny za Tondisem. Pojďme se podívat, jestli se mu teď povede průjezd vracečkou, jestli se dokáže přitáhnout na Tondise. Kluci jedou bezchybně, tady prostě není co vytknout jízdě oběma jesům. Zatím Tondis neudělal žádnou chybičku, pořád si drží ten rozestup. Ale pozor, oba dva si teďka zajeli schodně ke svým mechanikům, tak nebudeme tady mít ani žádný souboj, řekněme třeba na dálku, nějaký undercut, overcut, takže je to teďka spíš jenom souboj mechaniků. U Adriana už je všechno hotovo, co Tondis. Tak tam už taky byl vůz propuštěn na trať, kluci jsou těsně za sebou, tak teď je ten rozestup úplně minimální. Kluci se vrací na druhém, respektive třetím místě, protože do boxu zamířil i Neuby. V boxech byl také Romeo a na první místo se nám tady dostal teď Vete. No, Vete momentálně vede, ale samozřejmě má tu penalizaci, takže i kdyby se mu nějakým způsobem povedl overcut, tak bohužel se asi propadne stejně za Adriana nebo Tondise. Uvidíme, jestli si tuto penalizaci bude moc odpikat v boxech. Ale vypadá to, že mechanici Mercedesu odvedli lepší práci než právě mechanici Aston Martinu, protože Adrian je teď 0,5 desetinek, nebo byl 0,5 desetinek za Tondisem a samozřejmě se přiblížil, bylo to i vizuálně vidět v boxech. Takže uvidíme, jestli teď náhodou Adrian nebude mít větší sílu na těch nových pneumatikách. Vypadá to, že Tondis se na nich lehce trápí, ale vždycky si Tondis získá čas právě v té vracečce. Takže tady je vidět, kdo jak trénoval a samozřejmě můžete být rychlejší v prvním i druhém sektoru o nějakou tou setinku, desetinku, ale pokud je váš soupeř rychlejší v tom třetím sektoru, tak nemáte šanci, protože vám tam popojede a v tu chvíli je to bohužel pro vás v háji. Tak pozor, Neuby byl diskvalifikován ze závodu, bylo tam několik kolizí, nejdříve to byla kolize s Davidem 21 SVK a potom ještě kolize s Ášou. Teď vám nedokážu přesně říct, kdo do koho narazil, neviděli jsme to na kamerách, pouze z lifetimingu tady čtu, že David narazil do Neubyho a Áša narazil do Neubyho. Netuším, co se dělo. Je možné, že Neuby tam udělal nějakou chybičku, nešetrně se vrátil zpátky na trať. Každopádně hra to vyhodnotila tak, že je zde diskvalifikován, takže v závodě už nám pokračuje pouze 14 jesů a vidíme, jak je to nahuštěné od 5. až do 9. místa. Je tam David, těsně za ním Langoš, Majer, Simon, Áša. Abych to právě teď zkusil sledovat u Majera, protože Langoš se teď dostal před pilota, právě Alfa Romeo, ale Majer si to nechce nechat líbit. Vypadá to, že má mnohem větší rychlost než Langoš před ním, takže uvidíme, jak to bude na té výsledné rovince. A tady měl mnohem lepší výjezd, takže teď už si to jenom vydržet. A předjíždí ho zleva, dostávají se po boku, ale nevypadá to, že by ho Majer měl úplně předjet. Ztratil tu rychlost.
Konec konců už nemá ani IRSko, takže Langoš si teď tu svoji pozici drží, kluci se teď musí tady vměstnat za sebou a je to tak, Langoš si tady uhájil svoji pozici, ale Majer měl velice dobře našlápnuto na to, aby předjeli z Red Bullu. Ale teď Langoš to tam zkouší, pozor, a byl tam lehký kontakt s Davidem. Pustil to tam do první zatáčky, naštěstí pro Langoše to vyšlo a dostává se tím pádem na páté místo. A Simon se dostává před Majera na sedmé místo, těch soubojů je tam teďka poměrně dost. Wow, teďka tam ještě David 21 SVK, tam byl těsně kolem Simona. Tak teďka sledujeme velkou bitvu několika jezdců, předjížděcích manévrů je tady poměrně dost. No tam rozhodně zkusil to Simon dát na vnitřek, ale málem tam právě sestřelil Davida svým levým předním kolem. Naštěstí se ale stihl stáhnout dostatečně a právě nevyšel tento kontakt, ale teď to tam Simon se snaží poslat Davidovi do vracečky a vyšlo mu to, takže uvidíme, jak teď bude mít výjezd, snad nestratí svoji pozici, ale teď má k dispozici i DRSko díky tomu, že se tedy před jezdce Williamsu dostal na poslední chvíli, ale samozřejmě David teď tady máme, teďka tři jezdci vedle sebe nájezd do poslední šikany, kdo to vyhraje? Aša se dostal na sedmé místo, přijdelo teďka Majera a Davida, takže no to je něco, pozor, tady další kontakt mezi Romludlem a Davidem. Nebo zdálo se mi to, že tam přišel lehká kolize, to bylo jenom pneumatika, ne pneumatiku. Vypadá to tak, protože bylo tam tedy, pokud se nepletu, mírné vytlačení, naštěstí kluci se tedy nějakým způsobem nevybourali nějak závažně, ale NR Romeo mezi tím dostává 3-vteřinovou penalizaci, takže rozhodně velká škoda, už se nám tady ty penalizace kupí. Teď už to vypadá, že se kluci lehce roztrhali, co se týče jejich vzdálenosti, takže uvidíme, jak v tom budou pokračovat. Teďka tam byl Aša úplně mimo tráť, zkrátil si tam tu šikanu, má dva warningy teďka na kontě, takže ještě jeden warning a bude tam 3-vteřinová penalizace, pozor na to. Pozorně, teď si musí dávat pozor, protože má právě výhodu před Majerem za ním díky tomu, že nemá samozřejmě postih. Ale Majer se teď tedy snaží maximalizovat svou rychlost a Ašovi bliká jeho indikátor baterky, takže Aš už nemá z čeho mlít, co se týče elektrického pohonu, takže uvidíme, jestli toho se pokusí pilot Alfa Romeo nějakým způsobem využít. Vypadá to, že právě spíše Aša s Majerem jedou tak nějak konstantní rychlostí za sebou. Tady to spíš ale vepředu vypadá, že Simon by se znovu mohl pokusit právě předjet Langoše a ty tam naznačil lehký útok, ale naštěstí pro Langoše tady to nevyšlo a Simon byl až moc daleko, takže myslím si, že pilot Alpinu si počká právě až na tu konečnou rovinku, ale teď to trošičku chyboval, Langoš tady měl mnohem lepší průjezd a trošičku se vzdálil právě Simonovi, takže uvidíme, jak to bude vypadat, ale mezi tím Litvínov Don Joe dostává další 3-vteřinovou penalizaci. Rozhodně komisaři nešetří kluky dneska. Jak no je ty vidět, se tady dneska nenudí. Tady mají rozhodně co řešit, myslím si, že mají zábavnou práci, co se týče dneška. Každopádně tady byla kolize, Aša, je to hromadá kolize, více aut Romludlo se taktéž propadá, NR Romeo se tam naštěstí nepřipletl, ten tam teď projíždí, ale byla to kolize 3 monopostů. Teď nevím, kdo tam všechno byl, kolizi zaznamenalo auto Devira? Ne. Já se omlouvám, na kameře jsem to nestihnul zachytit, projížděl jsem ty závodníky opačným směrem, ale na chviličku jsme to tam viděli, že tam Aša dostal hit ze zádu, podle mě, v té vracečce, že to tam za ním někdo neobrzdil. Ano, Aša tam měl ideální stopu a nakonec se roztočil, takže tam od někoho dostal ránu, nevím, jestli to byl Romludlo nebo NR Romeo. Vypadá to ale, že spíš asi NR Romeo. Byl to Romeo, podle mě to bylo Romeo, byla to myslím Alfa Romeo, takže to byl Romeo. Hodně Romeo. Byl to tedy Romeo. Ach, Romeo. Byl to tedy pilot Alfy Romeo.
a Aša bohužel tady zaznamená. Pozor, Adrián útočí na tom, když se ne, tak nakonec ne, ale už je těsně za ním, podívejte se na to. Kolem zdi šampionu Tondis, dokonce přes trávu a teďka už Tondis musí zaujímat obranou pozici, ale vrací se zpátky do závodní stopy a Adrián to tam pouští do té jedničky, ale Tondis zatím udržel první místo, co tady teďka na výjezdu, jestli nebude mít Adrián lepší výjezd, ne, nakonec Tondis drží stále první místo. Projeli jsme kombinaci prvních dvou zatáček, teďka velice známá šikana, kde to Sebastian Vettel poslal přes trávu a málem div neposlal do zdi Lewise Hamiltona, nakonec za to schytal penalizaci, ale sami jste viděli potom tu dohru, která je památná, dodnes se to pouští při veškerých závodech tady z Grand Prix Kanady, kdy Sebastian Vettel, tam kde vlastně dojíždí ty formule, jsou tam takové ty čísla 1, 2, 3, tak tam přesouvá tu ceduli toho druhého místa na první. Je to takové hodně vtipné, takže kdo jste to snad neviděl, nemyslím si, že by tady snad někdo takový byl, tak si to určitě vyhledejte, dejte si do vyhledávače GP Kanady, Vettel a hnedka to tam uvidíte. Hrozně památná chvíle. Mnozí fanoušci ještě dodnes říkají, že vlastně Lewis Hamilton na svém kontě nemá 103 vítězství, ale 102. Tak dokonce takže... takhle. Ano, rozhodně nehodlají se s tím fanoušci Vettela smířit, zvlášť po odchodu právě legendárního německého pilota, bohužel do důchodu, doufejme, že se ještě někdy vrátí, ale určitě potřebuje z klubu piraní lehkou detoxikaci. Tak Simon už... to tady zkouší do nájezdu, do poslední šikany, ale naštěstí k sobě nedošlo, protože Dead Goalie zajíždí ke svým mechanikům, takže Simon se dostává na čtvrté místo. Jak to vypadá vepředu? Adrián půl vteřiny za Tondisem, no já mám takový dojem, že za posledních, řekněme 20 kol, protože chviličku zase Adriánovi trvalo, než se probojoval dopředu na druhé místo, tak kolem těch 20 kol, 19 je ten rozestup stále stejný. Ale už tady máme první náznaky o přidětí, viděli jsme to v první zatáčce, tak co teď? Ne, tady ten výjezd Tondis má velice dobrý, hodně záleží i na nastavení vozu samozřejmě, přítlak a podobně. Sami vidíte, že už ty mraky jsou všude okolo, už tam není modrá obloha, takže stahují se mračna a můžeme čekat, že třeba během pár kol může začít pršet, bude to už v závěru závodu, podívejte se na to opět. Jsme viděli, že Tondis neopouští tu optimální závodní linii, nechce tam brzdit vlevo, protože chce mít zase výhodnější pozici tady navnitřku do té druhé zatáčky. Rozhodně, Tondis momentálně přišel na způsob, před kterým se může právě, nebo s kterým se může před Adriánem ubránit. Adrián si načetl Tondise perfektně. Pozor! Takže... A Adrián teďka udělal velkou chybičku, viděli jsme to tam, jak tam vzal hodně zkrátka tu šikanu, dostal se příliš přes čáru se svým vozem a okamžitě z toho 3-vteřinová penalizace. Ale Tondisovi chybí také už jenom jedna penalizace a bude mít také 3 vteřiny. Takže pojďme si tam zapnout, kolik vteřin kdo má. Takže vidíme Adrián VT 3, Majer také 3, Romeo 6, Aša 3, Goulí 3, Litvinov Donjou 6. Hlavně Adrián nám to nesmí demotivovat, jako pilota vás to rozhodně hrozně zraní a svým způsobem se bojíte, že budete znovu chybovat, ulevíte z toho tempa a tu chvíli je po vašem závodě, ale vypadá to, že ne, že Adriánovi to možná právě přidalo benzín do ohně, nebo jakékoliv palivo se leje právě do současných monopostů a přibližuje se Tondisovi, takže Adrián si rozhodně natrénoval právě třetí sektor, teď se málem Tondise až dotkl, jak byli u sebe blízko. Naštěstí z toho nic nebylo, takže uvidíme, jak to bude pokračovat dále, teď ale tady se zase Tondis trošičku zdaluje, takže obrovitánská škoda pro Adriana, myslím si, že tenhle závod se bude protahovat čím dál tím víc, teď se nám ještě tady trošičku začalo zatahovat, co si o tom co vymyslíš, protože kluci spolu závodě vlastně celý závod, byl tam jeden, dva náznaky o předjetí a nakonec toho nic nebylo, obrovitánská škoda, myslíš si, že Adrianovi se třeba byť v posledním kole, legendární předjetí by to mohlo být, povede předjet právě Tondise a třeba mu překazit právě tu vítěznou šňůru. Já si myslím, že Adrián to bude zkoušet kdykoliv, nebude čekat až na závěr závodu. Doufejme, že tento souboj neovlivní třeba nějaký jezdec okolo zpět, nebo snad ještě safety car. Takže zatím sledujeme čistý závod, hodně dlouho si nepamatuju, že bychom neměli žádný safety car. Nechci nic přivolávat, tady vidíme samozřejmě modré letky pro
Tuším, že to byl Romeo snad. Ne, to nebyl Romeo, to byl Nowstage nejspíš. Ano, to byl, měl by to být právě bot, který jede za Nowstage, takže ten, toho není problém předjet, co se týče jestu, ale teď se Majer dostal před Langoše na páté místo a Langoš tedy ztrácí svoji pozici a ztrácí i pozici vůči Rom Ludlovi, který se dostává na šesté místo, takže Langoš bohužel se propadlo o dvě pozice za jednu rovinku, obrovitánská škoda, ale teď tady bude mít výhodu na výjezdu, mnohem lépe si připravil právě průjezd tím esíčkem, ale nakonec to vypadá, že z toho nic nebude, nepošle to tam Rom Ludlovi do první zatáčky, takže veliká škoda. Ale tohle to bylo mistrovské dílo, co předvedl Majer s Rom Ludlem a Langoš momentálně je trošičku demotivovaný, je to vidět na té rychlosti, trošičku zpomalil, ale pořád nechybuje, což je to hlavní. Veliká škoda podle mě. No já už jenom čekám, kdy začnou se na displeji objevovat první kapky. Podle mě ten déšť je na spadnutí. Pojďme zpátky na první a druhé místo. Tondis, Adrián, 0,3 rozdíl. Tak, Adrián to tam teďka zkouší do té jedničky ze slipstreamu. Už na cílové rovince se dostává před Tondise. Jak to vypadá teďka? Wow, no tak, tohle to bylo hodně natěsno. Kluci teďka vedle sebe, podívejte se na to. Ani papír by se tam nevešl. Adrián měl teďka krásný výjezd z té jedničky a dostává se tady ve 27. kole na první místo. No tak klobouk dolů, to, co tam teďka Adrián předvedl, a i Tondis, dostatek prostoru pro soupeře, oba dva jezdci teďka ukázali, jak se čistě závodí. Opravdu to byl čistý souboj, nebylo tam jediný kontakt, protože Tondis nechal dost prostoru pro Adriana, ale přemýšlel o tom, jestli právě Tondis trošičku nespomalil, aby se úmyslně, aby se teď dostal před Adriana, ale vypadá to, že ne, protože už ztrácí velké množství času, Adrian je mnohem rychlejší, takže uvidíme, jestli náhodou Adrian nebude dnešním vítězem, samozřejmě nechceme nic zakřiknout, já už o tom se přestanu bavit, protože samozřejmě komentátorské prokletí, jak už zmiňoval Zaby, ale rozhodně krásný overtake, kluci si to tam nedarovali skoro vůbec samozřejmě, ale zároveň jeli úplně čistě a to samozřejmě důležité, to předjetí se nekonalo na rovince, konalo se to v zatáčkách a takhle chceme vidět, aby se závodilo na trati v Time to Race, aby si to kluci vybojovali vší silou, rozplánovali si svoji trasu a vyhráli to na trati a to je to nejdůležitější, co se může stát. Nesmíme zapomenout na tu 3-vteřinovou penalizaci, Adrián potřebuje ještě najít další 3 vteřiny, aby tedy byl vítězem. Teď ho máme sice na prvním místě, ale pokud bychom teďka protěli cílovou pásku, tak vyhraje Tondis a připíše si 7. vítězství v řadě za sebou. Rekord Time to Race. Uvidíme, jestli náhodou Tondis třeba nechce i se teď zbavit lehce toho tlaku, zařadit se za Adriana a jenom se za ním táhnout, i přesto, že tedy ví, že má tu penalizaci a tím pádem by i přesto vyhrál. Nevím, co se Tondisovi honí hlavou, pokud se dostane do závodního studia, tak rozhodně bych se ho na to zeptal, že dámy a pánové, zapište si tohle z toho, ale uvidíme, protože drží se kolem těch 40, občas tedy se propadne na ty 2-3 desetinky, teď hodně rychle jede a momentálně je vedle Adriana, takže kouší to tam zdejšku, ale trošku tam byl kontakt, Tondis je vedle něho, ale teď měl Adrian lepší výjezd. A Adrián se zpátky dostává na první místo, takže kluci si tam teď rozhodně dávají do těla, ale Adrián uhájil svoji pozici, úžasný souboje, co nám tady kluci předvádí. Tondis to tam nakonec zkusil, takže rovnou svoji otázku můžu si vykumovat, protože nebylo to správná teorie. Ale Adrián neskutečnou pilu dneska jede rozhodně. Byla to taková kontroverzní situace, ty kontakty nebyly zrovna šetrné. Adrián nechtěl pustit tu závodní stopu při nájezdu do té šikany, držel si svoje, chtěl udržet to první místo a vzešel z toho ten kontakt, který jsme samozřejmě viděli. My se ale pojďme podívat na souboj mezi Romem, Deadgoalem a Ašou, kteří jsou těsně za sebou. Romeo na 8. místě, Deadgoal 9., za ním Aša. No podívejte se na to, kluci velice natěsno kolem těch zdí. Viděli jsme Aša, ten se tam málem otřel o tu zeď. No a zatím na kameře ani kapka, takže to vypadá, že závod snad
dojedeme za sucha, máme nějakých 6 kol do konce. Můžu ti znova začít říkat Pepo Králi? Hej, mrak se blíží, ale on se opravdu blíží, takže uvidíme, jestli náhodou třeba právě na posledních 5 kol, občas se může stát, že na poslední 3 začne pršet, a v tu chvíli rozhodně je zajímavé, jak moc začne pršet, protože pokud začne pršet hodně, tak je to samozřejmě nepříjemné, ale teď tady Dead Goalie se snaží zaútočit na NR Romeo a posílo to tam a trošičku si zkrátil trať. NR Romeo tam vytláčí a musel samozřejmě to vzít po vnitřku, takže bohužel obrovitánská škoda. NR Romeo ztrácí pozici vůči FG Ašovi, který se dostává na 9. místo a NR Romeo se teď propadá na poslední 10. bodované. Takže Dead Goalie tam rozhodně nebyl úplně nejférovější, co se týče toho útoku. Hodně to tam poslal, dal tam lehčí dive bombu a myslím si, že tohle to může mít ještě lehčí do hru. Doufejme, že tam to kluci nějakým způsobem potom po závodě vyříkají, protože tohle to rozhodně nebylo nejčistější závodění, které jsme tady dneska viděli. Myslím si, že Dead Goalie má rozhodně navíc, ale asi ho už frustrovalo v zadní křídlo Alfa Romeo. Nejrychlejší školu závodu drží překvapivě VT. A Aša teďka 3 vteřinová penalizace, takže počet jezdců, kteří mají na kontě časovou penalizaci, se nám pomaličku rozrůstá. Hlavně 4 jezdci mají dokonce už 6-vteřinovou penalizaci, takže tady by už jenom boxy pomohly, aby se vlastně té penalizace zbavili, co se týče přičtení do konce závodu, ale to se samozřejmě nestane, teď už máme 4 kola do konce, takže i kdyby začalo pršet, tak si myslím, že kluci nepřezují. Ještě jednou už to nějakým způsobem doklepete, ale nechcete zbytečně strávit čtvrt kola v boxech. Já teď tady sleduju teda první příčka, ale ty tam Devir bojoval s Langošem, nebo ne? Ne, Langoš přezul. Langoš byl v boxech, omlouvám se za zbytečné plašení. Tak to by mě zajímalo, co jezdce Red Bullu motivuje přezout na... Začíná nám pršet, je to tady déšť na okruhu, Žilná vyleva nám začal. Uvidíme, jak bude intenzivní a jestli si ještě budou zajíždět do boxu, ale nemyslím si, kluci to budou chtít odkroužit. Kdyby přišel o pár kol dříve, tak nejspíš asi by bylo vhodné snad ještě na ty intermediate pneumatiky přejít, ale zatím ta trať je ještě suchá, prší nám chviličku, takže přece jenom několik kol, záleží na intenzitě, trvá potom, než trať je mokrá a vyžaduje to potom ty pneumatiky na přechodné podmínky. Ale jestli budou muset být opatrnější, už budou muset zkrátit brzdné body, ale budou muset třeba o maličko dříve brzdit, raději na jistotu, než udělat nějakou zbytečnou fatální chybu. Rozhodně, teď už to bude klouzat, zvlášť na těch právě slikách, které na formuli jsou. Vypadá to, že Tondy se taky lehce trápí, ale víme, že právě jezdec Aston Martinu si s tím dokáže docela popasovat, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Zajímal by mě Adrian, protože Adriana jsem nějakým způsobem nepozoroval, co se týče dešťových podmínek na slikách. Uvidíme, jak to tady bude, ale je mi rozhodně líto Langoše, protože Langoš si jel pro nejrychlejší kolo závodu, chtěl tam přezout na softy, vyjezdit si to, ale začalo mu pršet, takže s největší pravděpodobností už to nedá, protože právě ztrácí přilnavost i přesto, že má teda soft měkké pneumatiky. Tak před malou chviličkou jsme viděli Ašu, jak probrzdil do vracečky a ztratil několik desetin na Dead Goalieho. My se k tomu souboji případně vrátíme ještě později, ale pojďme sledovat nejtěsnější rozestup, který teďka je mezi prvním a druhým jezdcem, a to je Adrian a Tondis. Teď jedou za sebou, ale Tondis nějakým způsobem se nepřibližuje, což je samozřejmě pro fanoušky lídra šampionátu lehce nepříjemné, ale tady se může stát opravdu cokoliv, nesmějí teď kluci opravdu na to tlačit, pokud tedy mají tu medium trakci, tak je to o něco lehčí, ale jestli co teď mají úplně vyplou kontrolu trakce, tak to budou mít nejtěžší. Nevím teda, kdo přesně by to měl mít, nevím, jestli vůbec nikdo.
Ale samozřejmě je to veliká nevýhoda, protože teď to začne obrovský klouzat, už vidíme, že ty kapky jsou opravdu výrazné. Pořád ale nevidíme mokrou trať, pokud se nepletu. Ale už to začíná vypadat bídně, už ty kapky zůstávají na autě, takže myslím si, že to poslední kolo bude opravdu hektický. Ale teď tady Langoš předjel Devira, ano, na 11. místo, Langoš se posunul vzadu, takže Devir hodně ztrácí, ten už se trápí na těch hardech. Vypadá to, že ty sliky přestaly už úplně fungovat. Za to Langošovi měkká sada pneumatik funguje. Samozřejmě nejměkčí a tím pádem i má největší přilnavost. Tak přece jenom jste teď zálil. Takže přece jenom tam byla nějaká změna v pořadí i ve středu závodního pole. Majer zajíždí do boxu teďka ke svým mechanikům. Ale Kouli havaroval, promiň, že ti do toho skáču, na 9. místě. Je tady na cílové rovince, doufáme, že se tam s někým nesrazil. Ano, srazil se tam a je tam další kontakt! Langoš naráží do svého týmového kolegy Dead Goalieho a bohužel asi utrpěl nějakou ztrátu, ne, nakonec ne, jo, byl tam kontakt, já jsem viděl, jak kdyby tam byl, ale Langošovi nic neupadlo. Byly tam dva vozy, které tam byly roztočené na té cílové rovince, takže nejspíš tam došlo ke kontaktu mezi oběma jezdci, nebo případně někdo to tam poslal do zdi šampionů a jezdec za ním už nestačil zareagovat a došlo potom ke střetu obou jezdců. Dívám se dopředu, jsme v posledním kole. Adrián první na Tondy se má zhruba 1 vteřinu. No, tak pokud se nestane nějaký zázrak, tak Adrián sice dojede první, ale Tondis do těch 3 vteřin za Adriánem, tak se stane v podstatě vítězem Tondis. No teď samozřejmě nesmí nikdo chybovat, ale Tondis jede velice opatrně, teď si pomaličku najíždí do zatáček, ztrácí desetinku za desetinkou na Adriana. Adrián teď na to dupe, myslím si, že každý z kluků teď vydává 101%, ale Tondis sází na to, že pokud bude spolehlivý, tak vyhraje ten závod. Uvidíme tedy, jak to bude v těch posledních zatáčkách, ale už ztrácí 1,5 vteřiny. Ještě 1,5 vteřiny, kterou by Adrián někde mohl získat a Tondis, teď chybuje. Ztrácí velké množství času ve vracečce a momentálně už je 2,5 vteřiny za Adriánem, takže uvidíme, jestli Adrián náhodou ještě na poslední chvíli nevyhraje. Vypadá to velice nadějně pro mladého klučinu, ale Tondis je teď momentálně 2 vteřiny, takže nesmí chybovat na té poslední rovince, té poslední šikaně a Adrián ji samozřejmě projel úplně bez problému, takže Adrián už nám najíždí do poslední, dobrý, už přetnul čáru a vyhrává Teter Tondis, takže Teter Tondis vyhrává velkou cenu Kanady roku 2022 F1 Pro. Krásné uhnání Adriána, nechyboval teda ani jeden v té poslední zatáčce, v té předposlední teda Tondis, naštěstí to tedy zachránil. Ale rozhodně krásné závody, teď už tady na trati, pokud se nepletu, nejsou žádné souboje. Devir tam vypadá, že ještě soupeří s někým. S Davidem je tam a je to bok po boku, kolo na kolo, ale Devir je tady dlouho. Byla tam kolize s Davidem, Devir s Davidem tam kolidovali a uvidíme, jestli tam nebylo nějaké poškození, vypadá to, že nakonec ne, že uvidíme, jestli to tam se pokusí ještě poslat jezdec Alpinu na poslední chvíli, ale chybuje David, propadá se, jezdec Williamsu málem ještě udělal hodiny a Devir se dostává tedy na 10. bodované místo, ale David bohužel hodně teď chybuje, už mu to vůbec nedrží a bohužel v posledním kole tedy ztratil. Langoš to tam teďka poslal přímo do zdi. Nevím, co se tam stalo Langošovi, ale najednou tam prostě vystřelil z pravé strany přímo doleva, tak tam to asi nezvládl, ty podmínky na konci závodu už jsou a vidíme, že ta trať už je hodně mokrá, už formule tam vytváří ty vyjeté koleje, každopádně na 3. místě nám dojel Vete, 4. Simon, Rom Dudlo na 5. místě, 6. tam byl Majer, 7. Aša, Romeo na 8. místě, 9. Devir, 10. Dead Goalie, 11. David 21 SVK, Langošovi se podle mě započítá to 12. místo, podívejte se na to, Driver of the Day NR Romeo. Na 13. místě Don Joe. Tak děkujeme Dixr.cze, díky za follow, vítej na Time to Race. Tady už sledujeme stupně vítězů a velká radost Tondise, který získává 7. vítězství v řadě v letošním ročníku F1 22.
Ještě si na to nemůžu zvyknout, na to číslování od EA. It's a game. A druhé místo tedy Adrián a nástupních vítězů tyto dva jezdce doplnil třetí Vete. Takže tady ještě jednou výsledky. Čtvrtý Simon, pátý Rom Ludlo, šestý Majer, Aša na sedmém místě, Enero Romeo osmý, Devir devátý, Dead Goalie desátý, David jedenáctý, Langoš tedy dvanáctý, hra mu tam započítala 12. místo, Don Joe 13. Now Stage, to už teda to bylo to AIčko, no a Jirko, ty seš taky ve výsledcích a Noiby, ten byl diskvalifikován z dnešního závodu. No nekecej, já jsem předjel normálně jednoho jezdce. Vidíte, kam to s komentováním můžete až dotáhnout. Tak jo, pojďme se přesunout do našeho pozávodního studia. Já si tady rychle podívám, jestli už nám kluci naskočili do naší čekárny na rozhovory, ale nevidím je tam. Tak kluci, koukejte to napravit. Tak. Milbe tady píše, to prožíváte jak F1, Pepe Lauf. No samozřejmě to je lepší než F1 tady na TTRku, že jo. Tak klukům se zatím do čekárny na rozhovory nechce, tak budu muset začít posílat pozvánky. A to tady tak hezky si s nima povídáme. Tak Tondis tady zatím avizuje svýmu týmu, že těžší závod v životě nejel. Takže rozhodně vydřený vítězství tady od Tondisa, a na to se ho samozřejmě ještě poptáme. Jsou prvotní zprávy, který tady obeznámil vítěz dnešní velké ceny do médií. Že obrovská gratulace samozřejmě patří Tondisovi. I Adriánovi, který bohužel tedy kvůli té penalizaci, která byla lehce zbytečná, ztratil své možné druhé vítězství v této sezóně. I tak obrovský úspěch pro mladého pretěkára. Pořád se jim sem nechce. Pořád se jim sem nechce, no. Adrián už tady čeká, takže naštěstí. Adriána už tady máme. Adrián už tady je. 30 kol na hardech hlásí Langoš, kterýho tady nebudeme mít ve studiu, ale pro představu pro vás, kolik tady kluci museli odjet právě a přetrpět na těch starých pneumatikách. Tam rozhodně bych se potom pozval možná i někoho z Red Bullu, Goulího nebo Langoše, co se to tam stalo za tu kolizi, protože právě myslím, že tam byl tam samozřejmě Goulí v problémech, myslím, že s monopostem Williams nebo Alpin, a potom tam projížděl Langoš a nevím, jestli právě Langoš se stihnul vyhnout, nebo tam byl jiný monopost, který narazil právě do Goulího. To rozhodně ještě bych chtěl osvětlit, co se tam pořádně stalo. No, kluci mě tady zaměstnávají a mají smůlu. Posílám poslední pozvánku, nebudu to tady. Jo, Tondis už tam je. Ještě vete. Už je tam i Vete v čekárně. Tak, naše pozávodní studio je už kompletní. Vítám tady všechny tři jezdce v pořadí. Tondis, ahoj Tondo. Za ním druhý Adrián. Ahoj Adriáne. Čau. Ahoj. A na třetím místě dojel Vete. Čau, čau. Tak, ještě zkouška mikrofonu s Tondisem, ahoj. Tak, Tondisovi asi nefunguje mikrofon, no tak skočíme na Adriána. Gratuluju, myslím si, že
k vítězství, ale bohužel nakonec to bylo díky penalizaci až druhé místo. Říkali jsme to celkem z kraje závodu, že ty penalizace budou nejspíš rozhodovat konečné výsledky dnešního závodu, samozřejmě jako v mnoha závodech, ale kor tady na okruhu Žila Vilnéva. Nevím přesně, kdy ty si vyfasoval tu penalizaci 3 vteřinovou, bylo to někde v polovině závodu už někdy? No, jsme byli na hardoch asi. Jo. Či ne? Zeptám se, my jsme měli nějakou předpověď tady z lifetimingu. Myslili jsme, že pršet začne daleko, daleko dřív. Jak jste to viděli vlastně jako z pohledu jakoby týmu? Hlásil vám tam něco kručív ve hře, že ten déšť přijde dřív nebo až úplně takhle v závěru závodu? To je na tebe, Adriáne. Chtěl jsem se zeptat na ten déšť, jestli jste tam neměli hlášeno, že by měl přijít nějak dříve, že nám tady lifetiming říkal, že by ten déšť měl přijít daleko dřív. Hej, mě hlásil, že 10-15 minut a 10 kol do konce. 10 kol před koncem, že mělo už začít pršet. Ne, že mi hlásil, že 10-15 minut začne pršet. Jasně, ale vyšlo to tedy až na závěr závodu. Na konci už pršelo celkem intenzivně, po projetí cílem už tam ty formule vytvářely koleje na trati. Řekni tady divákům, kdy se to ještě dá na těch suchých pneumatikách, když takhle začíná pršet a kdy už prostě je to jako na hraně a už je lepší si jet pro ty aspoň minimálně přechodné pneumatiky. Ze jakých podmínek, jak to musí na trati vypadat, že už je to zralý na to si zajet do boxu? No jak vypnu DRS, no tak už je to na interky. Jo, takže takhle. Takže stačí sledovat v podstatě ředitelství závodu a jakmile řekne, že vypíná DRS-ko, tak v podstatě je to takový signál pro vás zajet do boxu pro pneumatiky do mokra. No tak dakedy je to, že ještě douše musí zůstat na těch hentých slikoch. Bože, dakedy je to jinče. Jasně. Zeptám se, který místo ti dneska dělalo největší problémy, kde jsi vlastně vyfasoval ty penalizace, které vyústily vlastně v tu 3 vteřinovou? Ta posledná šikana, tam jsou 2 warningy získal. V poslední šikaně, takže před cílem a kde byly ještě ty limity tratě hodně jakoby přísný od komisařů dneska? Tam jsem ještě dostal warning, jak začíná druhý sektor. Tam ta zakruta. Taková ta šikana, která tam je před tou vracečkou, že jo? Před tou, jo. Asi víme, o kterém místě mluvíš. No škoda, drželi jsme ti samozřejmě palce. Vítězství z toho nakonec díky té penalizaci nebylo. To si pro sebe uzmul Tondis, kterému doufám už funguje mikrofon. Ahoj Tondo. Ahoj, gratuluju k vítězství, k takovému možná, že technickému vítězství, kdy se dalo říci. Co ty na to říkáš, na ten dnešní závod? No, za mě to bylo šílený závod. Už jako ono to začalo v kvalifikaci, kde ano. Vlastně se prostě ten inženýr říkal, prostě se ukazovalo, že interky jsou rychlejší, tak jsem si to nechal nakonec a byl jsem na interkách, ale ty interky prostě rychlejší nebyly a byly překvapivě rychlejší vetky. Takže jsem měl trošku štěstí v neštěstí, že ještě předtím jsem dojel kolo na vetkách a to naštěstí stačilo. No a potom závod už to bylo docela zajímavý, protože já už nějak v 10. kole jsem měl 2 warningy. Takže prakticky potom celý závod jsem měl tak na 80%, abych nedostal to. Abych tam nedostal ten poslední warning, protože jsem věděl, že to je jinak pro mě konec. No, to mě řekni. Adrian teda dostal. To no. Mě řekni, já tě teďka tady zastavím. Teda, nám se teda nezdálo, že by si nějak jako zpomalil, jel si na 80%, to mi se mi snad ani nechce věřit, když si prostě měl v zádech Adriana, který byl vlastně neustále zhruba vteřinu za tebou. Takže mi chceš říct, že jsi měl ještě rychlejší tempo, ale raději si trošičku ubral, teda.
No, potom, co dostal Adrian ty 3 vteřiny, tak jako radši, jo, jsem viděl, že má ty 3 vteřiny a nepůjdu radši nic jako riskovat, abych zbytečně dostal warning, takže nějaký zatáčky jsem nebral tak jako ostře, ale nechtěl jsem to tak riskovat, no, aby to bylo zbytečný. Viděli jsme tam mezi váma dneska několik soubojů kolo na kolo. Jedna ta situace byla už docela vyhrocená. Bylo to v té poslední šikaně, kde Adrian nechtěl pustit to první místo. Teď nevím, jestli jsi byl na vnějšku nebo na vnitřku, ale přišlo tam, jako došlo tam ke kontaktu. Jak jsi to viděl ze svého pohledu, tuhle tu situaci? No, tam je problém, že ta hra, pokud bych přel přes tu čáru, tak to bere jako warning, takže já se prostě musel za každou cenu prostě vrátit na tu trať, no, takže tam prostě bylo buď, že jeden to pustí, anebo tam prostě půjde kontakt, no, což jako ta nějaký menší kontakt tam byl, no, naštěstí se nic nestalo. A ty jsi byl na vnějšku nebo na vnitřku do nájezdu do té šikany? Já byl na vnějšku. Byl na vnějšku do nájezdu. Jo, jo, jasně. Adrian tam šel do defenzivní stopy a ty jsi šel teda doleva na vnějšek a Adrian to tam držel, takže ty, kdybys to tam vlastně jakoby pustil rovně, tak by si v podstatě dostal ten warning a už by, nebo a měl by si asi taky tu 3 vteřinovou penalizaci. Měl si už 2, že jo? Jo, přesně tak, no. Jasný, jasný. No tak to je pak jasný vlastně, proč ta situace dopadla tak, jak dopadla. Jak máš rád vůbec okruh Žila Vilnéva kor za těchto podmínek teda? No, já to trať miluji, jako za mě to je totální pecka a užil jsem si to, no, kromě to na těch posledních kol, to už bylo pro mě jako peklo, no, jak začalo pršet. Já jsem měl setup, že jsem hodně nízký křídla, no, takže... Já si vzpomínám, že jsi vlastně už v minulém závodě na Azerbajdžánu říkal, že se na Kanadu hodně těšíš, takže tady sám to potvrdil ještě jednou. No, my se musíme také dostat samozřejmě k třetímu v pořadí a to je VT. Ahoj. Ahoj. Slyšíme se, výborně. Gratuluju k třetímu místu. Myslím si, že to bylo... Celkem vydřený to místo, protože jestli si to dobře pamatuju, ty jsi startoval z 2. místa, ale pak jsi se záhy vlastně na startu si propadnul, spadnul si až někam na 5. místo, je to tak? Áno, áno. Mal jsem tam horší start tím, že jsem šel na hardoch a jsem se propadl na 5. Takže ty hardy stály za tím špatným startem, nebo spíš nějaký problém, ty spojky a podobně, co tam máte? Tak asi jedno s druhým, nebyl to nejideálnější start a ještě do toho aj ty hardy. Jasně. Trénujete si ty starty nějakým způsobem na každý závod, že si připomenete tu startovací proceduru, nebo je to něco, co máš už v hlavě a nepotřebuješ to ani trénovat, tak jako to vidíme v reálu třeba v televizi, kdy si z těch boxů startují, vyloženě si to trénují? Tak jsem tam ano, to trénujem, ale nie je to také, že by stále před pretekmi si to zapnem párkrát, že vyskúšam 3-4 štarty a tak idem do preteku. Jasně. Tak, já jsem se tady ještě chtěl podívat aktuálně na pořadí, abych ho tady měl rychle na očích, protože Tondis samozřejmě dneska teda, říkali jsme to už při streamu, tak ještě jednou tady v pozávním studiu, Tondis, ty dneska vlastně máš 7. vítězství v řadě, což je teda nový rekord na TTRku, je to tak? No, ono podle toho, jestli se počítá ten sprintový vítězství, jako no. Jo, to je pravda. Tak to mi vlastně došlo až teďka, jak to říkáš. Takže já teďka nevím, no, jak se k tomu postavíme, ale asi v reální formuli ty sprinty neberou, že berou vlastně jakoby ten sprint a race jako jeden závod. Takže máš teďka teda vlastně teda 6., když bychom nepočítali sprint. No, je to 6, no. Jasně. No a to je teda vyrovnání rekordu v tom případě, nebo? No, je to vyrovnání, no. A koho si vyrovnal ještě jednou? Lobku. Lobku si vyrovnal. No, tak se máme na co těšit. Příští závod se jede na okruhu Silverstone ve Velké Británii. Já už si tady načítám to pořadí.
Tom Dissery před tímto závodem měl 184 bodů, Adrian druhý 108 bodů, Simon byl třetí 78 a Vete, kde pak tě tady mám, sedmé místě 45 bodů, ty podle mě dneska by si mohl poskočit někam dopředu, možná i přes před Rom Ludla, který má teda 54 bodů, nebo možná i Ášu, nevím, tam samozřejmě záleží, kolik pozbírali kluci bodů. Áša byl na sedmém místě, Rom Ludlo na pátém. No tak uvidíme. Ta tabulka tam bude hodně nahuštěná ve středu startovního pole. Mr. Kubajs na čtvrtém místě, tam má 57 bodů, Áša 56, Rom Ludlo 54, ty má 45, takže tam se to bude celkem zahušťovat, ten střed startovního pole. Když se podívám na tvoje výsledky v letošní sezóně, ty jsi minulý závod v Baku dojel třetí driver of the day, dneska byl teda driver of the day Romeo, další skvělý výsledek si měl v Katalonii, taky třetí místo driver of the day, no vypadá to, že ti ta forma teďka celkem stoupá, sice Monaco teda 17., ale tam si ani závod nedokončil, takže si myslím, že zatím skvělý výsledky, jak ty by si zatím hodnotil tu svoji letošní sezónu? Áno, určite je to lepšie toho roku. Čiže keďže som sa dostal, myslím, dvakrát, trikrát pódium, tretie miesto a v Monaku ma vyradil volant dokonca. Tam mi to zblblo. Vlastne formula točila stále len doprava, aj keď som mal riadenie rovno. Čiže tam som nedokončil hneď na začiatku. A je to dobre zatiaľ. Celkom. Tak, Jirko, máš nějaké otázky na kluky, na Adriana, Tondise, Veteho? Já si myslím, že tady asi znovu všechno bylo zmíněno. Děláš ty rozhovory úplně do poslední kapičky, co se tady může zmínit, takže už na jazyku nic nemám. Ale chci vám všem klukům tady poděkovat. Tondisi, tobě chci poděkovat k krásnému šestému vítězství. Snad se povede překonat teda ten rekord. Budeme rozhodně držet palce, ale samozřejmě budeme tak stejně držet palce klukům, co tady jsou s tebou na bedně, ať taktéž vyhrajou, protože Adrian měl dneska krásně našlápnuto, myslím si, že opravdu škoda té penalizace, protože rychlost na vítězství samozřejmě měl, ale i to patří k závodění, takže gratuluji Adrianovi ke krásnému výsledku a samozřejmě Vetemu, který celý vlastně dnešek předváděl krásný výkony, měl tam vlastně tu kvalifikaci, kde se kvalifikoval na druhém místě a potom se propadl a stihl to zpátky zachránit na bednu, takže všem klukům tady moc gratuluju a patří vám tedy veliká ta gratulace. Tak jo, kluci, díky moc, že jste dorazili do pozávodního studia a my už se s vámi loučíme a samozřejmě loučíme se i s našimi diváky. Děkujeme moc, že jste sledovali v dnešní první adventní neděli závod na Time to Race kategorie F1 Pro 2022. Nejdeme to tam přes pusu, prostě ten název té hry, furt tam strkám 2022. Příští závod se jede už za týden, jak už jsem zmiňoval, velká cena Británie na okolo Silverstone, takže se máme na co těšit jeden z těch dalších ikonických okruhů. Jirko, děkuji ti moc za to, že jsi se mnou dneska komentoval. A těším se zase příště. Taky děkuji moc a mějte se všichni zatím. Ahoj. Street
scars.